A jsme tady. Sluníčková pouť v plném proudu. Hurá! A opravdu mi, Ferdo, vyhraješ ze strašidelného hradu Medové srdce. Samozřejmě. Co jsem slíbil, to jsem slíbil. A to se vůbec nebojíš? Pamatuješ na koni páska Pepu minulý rok? Vylezl ven a byl celý šedivý. A celé 2 měsíce se klepal strachy a nepromluvil ani slovo. Já vím, ale já se nebojím. Pro tebe, Beruško, třeba skočím do ohně. Ach, ty můj hrdino. To byla cesta. S vámi zas někam půjdu. Samé zkratky, zkracovačky, zlepšovačky. Ale Pytlíku, vždyť už jsi tady. Neříkej, že nejsi rád, že jsme tady tak brzy. Podej mi prosím ten vak, co si nesl. A jej. Tak, a je to. To jsou ty vaše výmysly. Prolezačky přes bodláky, obsačky přes kopretiny a nejhorší byla ta velká muchomůrka. Co pak jsem atlet? Nebo nějaký mravenec? Řekni mi, že jsi někde vytratil náš vak s našetřenými meďáky. Už to tak bude. Tak to asi žádné Medové srdce nebude. Na vás, chlapi, není žádný spolech. Zas tak špatné to nebude. Srdce bude. Stačí prozkoumat cestu, kterou Pytlík přišel. Ferdo, ty jsi úžasný. No vidíte, vlastně se nic nestalo. Koho pak nám to sem vítr přivál? Mé jméno je Ferda. A já jsem Střevlík Vrtule. Chceš si zahrát tuto hru? Rád bych, ale nevím, o co jde. To je jednoduché. Na určitý čas tě pustím do bludiště a pokud vysbíráš všech 20 meďáků, objeví se navíc někde v chodbách diamant. Takže pokud zaplatíš 10 meďáků, můžeš vyhrát 20 plus prémii v podobě diamantu. Zahraješ si? Ano, myslím to.
Diamant je tvůj. Jsi kabrňák. Odteď si můžeš tuto hru zahrát, kdykoliv budeš chtít, ale diamant už se neobjeví. Děkuji. Ahoj. Měj se. Dobrý den! Ahoj. Já jsem Jiménez Alvarez z druhého kolene Dona Juana Potátníka. Bratr slavného Brunobrouka Ferdinando Pereze. Těší mě. Já jsem Ferda. Mravenec Ferda. Aha. Mravenci si moc na rodokmeny nepotrpí, že? Ale to nevadí. Protože teď jste zavítal na správné místo. Odvaha a riskování vám přímo kouká z očí. A když říkám odvaha, myslím opravdu odvaha. Japonští banzai brouci mají kamikaze, indiánští rudouši sebeobětování. Ale to, co tady vidíte, to jsou pravé Mexiko riskantní skořápky. A jak se to hraje, ty vaše Mexiko skořápky? Je to naprosto jedno. Sázka 10 meďáků. Schovám pod jeden kalíšek tuto Mexiko borku. Párkrát přesunu kalíšky a vy musíte uhodnout, kde se Mexiko borůvka schovává. Pak je výhra vaše. Hrajme. Ano, zkusím to. Neuvěřitelné. Jste kabrňák. Připomínáte mi mého bratrance Gonzálese, zvaného El Niño. Byl tak rychlý, že se jen tak pro zábavu honil s papouchama v džungli. A to je smrtící zábava, to vám povídám. Vidím, že máte riskování v rodině. To si pište. Ale už vás nebudu zdržovat. Přijďte si zase zahrát, až budete mít chuť. Je-li jedna... Ano, Vynikající! Přijďte si zase zahrát, až budete mít chuť. děkuji. Naschledanou. Vynikající! Přijďte si zase... Děkuji. Vynikající! Přijďte si zase zahrát, až budete mít chuť. Děkuji. Naschledanou. Vynikající! Děkuji. Vynikající! Přijďte... Děkuji. Šestkrát po sobě. Vy se nezdáte, že vy máte mexické předky. Těžko říct. Pro takové Mexiko fajnšmekry jako vy tady mám dárek. Jeden luxusní diamantík. Děkuji moc. A přijďte zase, budu se těšit. Dobrý den, příteli! Mé jméno je Pavouk Štístko. Ahoj, já jsem Ferda. A to, co zde před sebou vidíte, je nefalšované kolo štěstí. Neuvěřitelná atrakce. Stačí 5 meďáků a výhra může být vaše. Jaká výhra? Neuvěřitelná výhra. Opravdu neuvěřitelná. Jak říkám, stačí 5 meďáků a dostanete až 4násobek. A není to pro vás tak trochu nevýhodné? Totiž kolo štěstí má i svou stinnou stránku. O své meďáky můžete také přijít. To už tak povzbudivé není. Ale kdeže? Podívejte se sám. Na ukázku vám kolo roztočím zdarma, ale jen, že jste to vy ke startu připravit. Pozor! Hrajem!
Neuvěřitelné štěstí! Opravdu neuvěřitelné! Vidíte sám, padl přímo 4násobek. No řekněte, to musíte zkusit sám. Štěstí se vám přímo lepí na paty a to já poznám. Stačí 5 meďáků. Zahrajete si? Ano, zkusím to. Speciální výhra. To tady dlouho nebylo. Nedá se nic dělat. Diamant je váš, příteli. Přijďte zase, rád vás uvidím. Ano. Ale Jeli Ano. Vy- Dě... Vy- Děkuji. vynikají, Děkuji. Děkuji. jeliboj Ano. vyniká, Dě... dobrý den, Ano. No, tomu se... A... Ale... To? Ale... jeliboj jedno, Ano.
Děkuji. Ne... Vy... Děkuji. Vy... Ano. Vy... Děkuji. Vynikající! Děkuji. Vynikající! Děkuji. Vy... Děkuji. Vy... Děkuji. Dobrý den! Vítejte v hrůzostrašném hradu. To máme dnes krásně rudý západ slunce. Dobrý den. Snad abych šel. Ale příteli, vy se celý klepete. Co pak vás morduji? No, víte, slíbil jsem... Ano, já vím. Slíbil jste své slečně, že jí přinesete medové srdce. Ale jak to víte? To já poznám. Bylo zde už mnoho broučků pidižvíčků jako vy a nikdo neuspěl. Co když to dokážu? Samozřejmě, zkusit to můžete. Za 80 meďáků. Jdete do toho, příteli? Jistě. Jdu do toho. Gratuluji, jste první, kdo to dokázal. Je to pro mne velká čest. Naschledanou. Ach, Ferdo, jsem tak šťastná. Jsi ten nejskvělejší mravenec, kterého znám. Miluji tě. Víš, já tě také... Tak zatím ahoj. Budu tady na tebe čekat. Tak dobře, za chvíli přijdu. Ahoj.